Strana 7, cvičení 5, přečtete si zadání a postupně vypočítejte, vyřešte všechny úlohy v tomto cvičení. Přerušte si k tomu video, až to budete mít hotové, tak se sejdeme ke společnému řešení. Tak, toto cvičení nebylo zas tak těžké, takže ho už máte hotové. Tak se podíváme na to zadání. Podle zadání napište čísla. Jaká? Největší pěticiferné číslo, které má na místě desetitisíců jedničku. Takže já mám vytvořit pěticiferné číslo. Jedna cifra, druhá cifra, třetí, čtvrtá, pátá. Největší, s tím ještě chvíli počkám, které má na místě deseti tisíců jedničku. Takže to je tady, tisíce, 10 tisíce, tam je jednička a má to být největší. V zadání není omezeno, že mám některé číslice použít jenom jednou, takže aby to bylo největší, tak budou všude devítky. 19 999. Jdeme na další. Nejmenší čtyřciferné, čtyřciferné sudé číslo, to znamená, že na, na, konci, na konci musí být 0, 2, 4, 6, 8, jedno z nich, ne všechny na jedno, které má na místě desítek dvojku. Takže na místě desítek dvojka, tady, a má to být nejmenší, čili Mohl bych tam dát samé nuly, ale to by bylo 20. Ne, tady musí být nějaká číslice, která není nulová. Takže, aby to bylo nejmenší, tak 1, 0 a mezi sude, sudá čísla patří 0, takže ta musí být na konci. 1020. Největší trojciferné, 1, 2, 3, liché číslo, čili na konci. Jednička, trojka, pětka, sedmička, devítka, jedno z toho, které na, má na místě stovek šestku. Takže na místě stovek dáme šestku. Má to být největší, čili devítky. A aby to bylo liché, tak ta devítka tam může zůstat. 699. Tak, D. Nejmenší sedmiciferné, takže já si to odďubkuju, abych, abych, měl představu, no to se mi tady nepovedlo, ta ťubka, je vrátím, sedmiciferné číslo, které má na místě tisíců osmičku, tisíce jsou tady, a má to mít nejmenší, takže jednička a všude samé nuly jedno sudá lichá, že jo? Tak, milion osm tisíc. Řešení z učebnice. Tak, to máme. Dobře, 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 dobře. Výborně. A co vy? Taky? Tak to jsem rád. Takže i tohleto cvičení jste zvládli.